Dobrá, teda nacházíme se kolem u kolomážní pece, kde v minulosti, hlavně za války, ještě fungovali kolomážníci, kteří zpracovávali suroviny, ale zároveň byl tu i jeden vrah, který zabíjel lidí a kde je tady zakopával v okolí do zemi. Těla se nenašly. Posledně se myslelo, že je v jednom kráteru od míny, kde hasiči čerpali celý den vodu a stejně tělo nenašli. Takže si teď oskoušíme detektory. Tento je Paratronic 300 TIC 4. Ona bude vlastně testovat energie kolem, takže si projdeme, dáme kolečko okolo tohohle, jaké máme teda energie. Takže tím máme pozitivní energii, bílá značí neutrál. Zkusíme se teda projít. Tady v okolí. Musíme pozřít dovnitř trošku. A jo, tak tady jsme už mali drobnou negaci, ale jenom drobnou. Zatím svítí bílá. Máme klid. No dočasně. Ta drobná negace tady kolem je, oni, když to budu vědět, že něco testují. Takže ta aktivita najmä je vtedy, když nám svítí červená. Modrá je jako pozitivní energie. No, tak možná jsem uputal pozornost trošku. A víceméně v klidu. OK, zkusíme teďkom druhý. Takže tady máme kozmeter, takže u něho vlastně platí, že má 4 módy. První reaguje na krátké odchylky silného charakteru, to je paranormální aktivita, která vznikla v nedávné době. Druhý mod máme dlouhý, výkyvý a slabý, které jsou charakteristické pro historické události, paranormální javy, které vznikly dávnější, mají příčinu dávnější historii. Třetí mod bude Gauss-meter, bude len měřit, a čtvrtý mod vlastně nám umožňuje komunikaci, na otázky odpovídá bliknutím, jedním bliknutím ano, 2 bliknutími ne. Takže start, dáváme první mod, test paranormal activity. Takže jdeme kolem. A jo. Tak rušno máme. Vody ne. Když jsme také nějaké záchlavy jsou, takže
Asi k nějaký ty komunikaci aj dojde. No k nám může asi přijet aj lecos. Takže jdeme zpátky kouknout dovnitř ty pěce. Je tady někdo? Se nám tady to neozývá. Zase si vyjdem. Máme z druhé strany. Si budeme dělat takový kolečka. Vím, že to možno připadne vám divný, ale budeme otestovat vlastně ty energie, jak tady kolem tohohle jsou. Jo, takže jsem znova na začátku, blikalo nám to jednou na pravé straně. Prepínám mod. Ono si trošku aspoň zašportujem, že jo. Mod číslo 2, historický události. Tak jdeme na to. Máme druhé kolečko. Tady někde nám to vtedy poprvé blikalo. No taky není noc, oni by byli mnohem aktivnější v noci. No už daleko nezbývá, aby se stmívalo. Jo, po každé vlezu, lebo nevíme, jestli třeba někoho nehodili aj tady dovnitř ty pece a neuhořel. No, to máme taky v klidu. Tak jdem taky nahoru. Že nic. Z těch historicky se nám teda neozvalo nic. A poslední kolečko si udělám s testem Gauss metrem. Tak, přepínám. A je to nastavený. Takže zkusíme. Pak nám to ukáže. Klid, klid, klid. No. Tak. Už moc klidený. Ahoj, no. Ale pěkný, že jsi mě přišel podívat. Takže před tou pecou si něco vevnitř. Nemáme nic. Ale někoho jsem nebo něco zaujal. Už tady něco je. Jdeme z té druhé strany. Ještě nahoře. Pak nahoru máme takový dobrý místo, kde by se dali položit ty věci, ale mohl by se mají tady dolů. No, budu muset vymyslet, jak uložím teda mobil, aby mohl nahrávat a nepoškodil se. Dobrá, zatím toľko, budeme pokračovat pak v komunikaci.